Petr John Uliční už hovořil o vynikající připravenosti místního trávníku. Dokonce se tady místní trávníkář a údržbář chlubil, že to je asi nejlepší hřiště v lize, co se týká té připravenosti. Tak určitě v Plzni mají krásné hřiště v Olomouci, ale tohle je opravdu překrásné hřiště. A já si myslím, že je tak překrásný jako tady ta dívenka. Můžete prosím vás sem na chvilku? Ježiš. Já vám, Míšo, tohle je největší zážitek můj. Toto je Lucka Borhiová. Ona za mnou přijela dneska a potkal mě Pavel Kuka a říká, trenére, to je vaše dcera. A říkám, jo, ta se vám právě povedla. Je to tak? Jo. Tak já bych teda taky pozdravila, když jsem tady, dobrý večer, zdravím všechny fanoušky fotbalový a doufám, že zápas bude stát za to, těším se. Je to pravda, ten upravím, jak říkal režisér Václav Svoboda, Pavel Kuka říkal vaše vnučka. Ne, vnučka? Dcera, vnučka? Ne, Pavel Kuka říkal dcera, a že se mi hodně povedla. Že je dobře vyšperkovaná. Tak jo, tak děkuju. Tak děkujeme za návštěvu. Užij si zápas. Johnem, když se tady vrátíme po téhleté kulturní vložce, ale tak co, chlapi se dívají na fotbal a mají rádi i ženy, takže jste povedla to se tě, dobře. Povedla se tě, kamaráde. Teda pozdravila i moju manželku, takže mají spolu sraz. Dneska pojem v Praze asi někam všichni společně. Musíme někam vyrazit po tomto utkání, ale pořád se o něm přece jenom musíme aspoň chvíli bavit.